Jaro klepe na dveře a s ním i další slevová akce. Ta dnešní je od firmy Asus, no a těšit se můžete na výrazné slevy, tak pojďme na to. Ahoj, jestli jste u nás poprvé, to vůbec nevadí. Já jsem Petr z e-shopu HurraMobil.cz, dělám pro vás pravidelně recenze mobilů, gadgetů, sluchátek anebo tipy na zajímavý slevový akce, který můžete hned využít přes odkazy, který najdete vždycky dole v popisku videa. No a když budete u toho klikání, dejte nám rovnou odběr, ať o žádné další video už nepřijdete. Telefony Asus byly králem loňského veletrhu MWC v Barceloně, jehož další ročník právě klepe na dveře. Vy máte v tuhle chvíli jedinečnou možnost zakoupit tyhle ty telefony s výraznou slevou. Začneme hned u Zenfonu Max Pro M1, který se k nám dováží v mnoha variantách operační paměti a úložiště. Verze 3.32 zlevně právě na 4290, verze 4.64 na 4990 a verze 4.128 na 5990. Na výrazně zajímavou cenu zlevně také asi nejoblíbenější model Zenfone 5 ve verzi 4.64 s foťákem s optickou stabilizací. Z 9.990 zlevňuje o celých 1500 na 8.490. Slev se dočkal i nejvyšší model Zenfone 5Z s vlajkovým procesorem Snapdragon 845. Ten můžete mít teď za krásných 11.590 v konfiguraci 6.64 a verzi 8 GB ramky a 256 GB úložiště za příjemných 13.990. No a jedná se tak o nejlevnější telefon s takhle nabušenou konfigurací. No a ještě navíc, k tomu nás dostanete spousty dárků, jako jsou skla nebo kabely a antiviry a tak dále. Takže rozhodně nákup na HurraMobilu se vám tak jako vždycky vyplatí. Ať už si vyberete jakýkoliv z telefonů Asus, veškerý linky na nákup máte pěkně dole v popisku videa. Já vám hrozně moc díky za sledování, no a čau u dalšího videa.